další písničce Stojí v poli Rokita přečtu komentář, který má Jura napsaný ve svém zpěvníku. Nádherná balada od mé oblíbenkyně Františky Holečkové z Ratiškovic. V roce 1906 naspívala Josefu Kráčmerovi. Balady zpívají spíše ženy, ale tato bude zajisté dobrá i pro nás chlapy. Takže chlapi se chystají tuhletu písničku zpívat, ale dnes vám ji tady přednese jedna z Jurových dcer, Bohdana Menšíková Petrů. Ta paralela s paní Františkou Holečkovou je taková trošku generační, neboť paní Holečková naspívala mnoho krásných balad, nádherných skvostů, které jsou dneska součástí sbírky Olgy Hrabalové a i jiných sbírek. A naspívala tyto krásné balady procítěně a velmi sugestivně ve svých 40 letech. Jura teďka řekl, že mám říct, že Bohdaně bude taky 40, myslím, že a nicméně i v tom věku, v tom ještě relativně dost mladém věku, lze nádherně zpívat takové věci, jako jsou takové balady, jako je Stojí v poli Rokita a nyní podání Bohdany Menšíkové. Yeah.